Tak, myslím si, že můžeme zahájit druhou část. Budeme mluvit o únavě. Já se jmenuji Janet Poole a působím na univerzitě v Mexiku, nebo na Mexické univerzitě ve Spojených státech. A já jsem Monika Holmner ze Švédska a zastupuju tady FESku. My budeme tento oddíl moderovat, je to pro nás velká čest. Chtěli bychom vám představit dnešní řečnice. Jako první vystoupí doktorka Janet Pope. Paní doktorka bude mluvit o náročnosti měření únavy jako symptomu a o nefarmakologické léčbě, například pomocí cvičení. Je to profesorka medicíny na Western University v Kanadě. Publikovala více než 615 článků, za které získala různé ocenění. Je velmi vášnivou zapálenou učitelkou a pedagožkou a zabývá se sklerodermií, revmatoidní artritidou a lupusem a má také svůj vlastní podcast, ve kterém dřív působila jako pravidelná hostka a teď tedy ho vede. A také ji můžete najít na Twitteru pod hashtagem Clinica Pearls, kde ji sleduje vlastně přes 18,5 tisíce tady sledujících, což zní tedy opravdu jako velký úspěch. Moc děkuji, že jste mě představili, pozvali mě a že jste přišli. Vždycky, když vidím tolik lidí, kteří mají zkušenost se systémovou sklerózou, vždycky mám pocit, že to je opravdu skvělá příležitost tady se takhle sejít. Budeme mluvit o únavě. Já doufám, že to stihneme a že stihneme i položit na konci nějaké otázky a odpovědět na ně. Únava je téma, které pacienty skutečně zajímá. Je to jeden z nejvýznamnějších nebo nejzávažnějších symptomů a skutečně pacienti se o toto téma velmi zajímají. Takže tady vidíte něco o mně a tady vlastně mám takový slide, kterým chci podložit to, že skutečně to téma je zásadní. My vlastně obě tady s kolegyněmi se zabýváme únavou i z výzkumného hlediska. A v podstatě na to téma vyšlo přes 16 recenzovaných článků. A paní doktorka jich napsala mnoho a já bych chtěla vlastně mluvit o tom, jaké jsou nová zjištění ohledně nefarmakologického řešení únavy ve sklerodermii a lupusu. Když se bavíme o měření, existuje mnoho oblastí, ve kterých byla únava skutečně zjištěna, respektive jedná se o oblasti, které ovlivňují váš život, pokud máte některou z těchto diagnóz. Například už tady byla řeč o žvíkání, o suchosti v ústech, o postižení rukou, o sexuálním zdraví, o kvalitě života obecně. Prostě těch oblastí je mnoho a ty oblasti se dají tedy měřit. Samozřejmě při každé lékařské kontrole se tyto symptomy u jednotlivých pacientů měřit nedají, ale ve výzkumu se jimi zabýváme a snažíme se je měřit. Když je řeč o únavě, je potřeba říct, že to je obvyklý symptom z mnoha důvodů a ty důvody často neznáme, ale existují důvody, o kterých víme a jsou to symptomy, které se dají léčit. Například můžete mít anémii, tedy nízký obsah železa a může to být proto, že například krvácíte z úst nebo máte takzvaný melounový žaludek. To znamená, že můžete vlastně krvácet do intestinálního traktu. Můžete trpět také různými záněty, a to zejména v aktivní fázi nemoci. Můžete také trpět bolestí, která se pojí s únavou. Pacienti mívají problémy se spánkem, depresi, protože to všechno souvisí s tím, že máte určitou diagnózu, trpíte bolestí, člověk si toho na internetu může hodně přečíst a pak má třeba z té nemoci strach a to právě přispívá k rozvoji deprese a úzkostí. A pak samozřejmě trpíte nějakou fyzickou zátěží, protože samozřejmě, když vám třeba tuhnou ruce, tak se vám některé věci fyzicky hůř dělají, takže se vám s většími obtížemi vstává, obléká, chodí do práce, nebo možná nemůžete pracovat vůbec.
vařit. To vlastně vaření také může být ovlivněno a může vás stát hodně energie, protože vlastně to tělo nefunguje tak, jak by mělo. Jakým způsobem já konkrétně měřím nebo hodnotím únavu? Máme štěstí, protože my jsme vlastně fakultní nemocnice, fakultní klinika, takže tam probíhá hodně výzkumu. Pacienti nám vyplňují spoustu formulářů, spoustu dotazníků a já potom doufám, že díky tomu se nám daří vlastně poskytovat holističtější péči. Každý pacient, který tedy na kliniku přijde, dostane otázku, jak závažná byla jeho únava v minulém týdnu například na škále 0 až 100. A tam vlastně díky tomu můžeme vyhodnotit, jak se tomu pacientovi vlastně daří z hlediska únavy. Takže tady třeba vidíte takový průzkum, vlastně ta škála 0 až 100 znamená 0 žádná únava, 100 velmi závažná únava. My jsme vyhodnocovali stav u 109 pacientů a vlastně vždycky u poloviny zhruba se ta minimálně střední únava vyskytovala. Souvisí to samozřejmě se spánkem, s bolestí a vlastně všechny ty faktory se kombinují. Je to skutečně náročné. Někdy člověk samozřejmě může pociťovat žádnou únavu, ale vlastně většina pacientů uvádí, že ta únava u nich je poměrně vysoká. Během konkrétních návštěv přemýšlíme nad tím, jak tu nemoc samozřejmě co nejlépe zvládat. Je to komplexní nemoc. My jsme viděli, jaké všechny oblasti vlastně jsou zapojeny a jaké se dají měřit, zvažovat. A já samozřejmě neřeším všechny ty oblasti při každé lékařské kontrole. Možná teď řeknu něco, co už znáte, ale v podstatě lékař anebo zdravotní sestra se vás většinou ptají, jestli potřebujete předepsat další léky, jestli je užíváte, co vám mají předepsat, co vám mají na příště objednat. Takhle to většinou vypadá. A my řešíme prostě prakticky vzato jiné věci, než které řešíte vy. Vy neřešíte nějaké dodávky léku, vy řešíte to, že vás něco bolí, že máte depresi, že se vám těžko dýchá, že potřebujete nějaké vyšetření. Takže možná není špatné, když jdete na tu kontrolu, sepsat si třeba 1, 2, 3 věci, které chcete v té chvíli řešit. Samozřejmě ten seznam, když tam budete mít 10 věcí, to už je poměrně hodně, ale třeba 3 hlavní věci, které chcete s tím lékařem řešit. Je to fajn vlastně, protože budete vědět, že máte vymezený nějaký čas během té kontroly a tady jsou prostě 3 věci, které potřebujete vy vyřešit. Vy jste samozřejmě vděční, že ten lékař řeší i všechno kolem, ale tohle prostě jsou nějaké 3 hlavní problémy, které potřebujete vyřešit. Zase, prostě nemůžete vždycky mluvit na té kontrole úplně o všem, co vás trápí, takže opravdu si vyberte ty nebo stanovte ty 3 nejzávažnější problémy pro tu konkrétní konzultaci. Co se týče příčin únavy, samozřejmě je toho poměrně hodně, já už jsem to zmínila. Můžete trpět třeba anémií, protože třeba prostě často krvácíte. Některé ženy mají silnou menstruaci, takže to může také souviset. Někdo třeba bere protizánětlivé léky. Někdy máte tu nemoc v aktivnější fázi, například v ranějších fázích se to tělo ještě pořádně s nemocí nevyrovnalo. Někteří lidé trpí intenzivním svěděním, nemohou kvůli tomu spát a pak jsou unaveni. Některé léky přispívají také k únavě. Samozřejmě ne každý snáší všechny léky úplně stejně, jako například MMF. Někdy vlastně berete třeba léky, které změkčují nebo uvolňují kůži, nebo působí proti artritidě a to zase může přispívat k té únavě. Zase spánkové poruchy. Existují vlastně příčiny, které se dají léčit, jako například apnea ve spánku, nebo když máte depresi, úzkosti, strach, to se dá také léčit. Chronická nemoc také tak, nebo chronická bolest, ta samozřejmě přispívá k únavě. A někteří lidé mají různé komorbidity, například trpěli dlouhodobým covidem, nebo mají cukrovku, nebo onemocnění štítné žlázy. Při té cukrovce třeba nemáte dobrou úroveň cukru v krvi nebo hladinu cukru v krvi. Takže vždycky je důležité zamyslet se nad tím, co u vás tu únavu působí a jestli se to dá léčit. Já jsem vytvořila takový rámec vlastně pro hodnocení únavy při sklerodermii.
Ten rámec spočívá v tom, že vlastně ta únava může pocházet konkrétně z té nemoci anebo z nějakých faktorů, které se týkají vás. To znamená, vy máte nějakou bolest, špatnou náladu, třeba špatnou spánkovou hygienu, anebo jsou to třeba různé psychologické faktory typu očekávání, protože někteří lidé si vyslechnou tu diagnózu a pak si prostě myslí, že je s nimi konec a že jejich život už nebude nikdy, jako byl předtím, a to ovlivňuje jejich stav. My samozřejmě každý máme jinou osobnost, jiný způsob uvažování, ale někdo má prostě nějaká určitá očekávání. A někdo třeba očekává, že se zlepší, třeba když bude brát léky, takže se třeba zlepší o 25% a neočekává, že to bude lepší, takže to není lepší. Takže v podstatě tohle jsou faktory, které vstupují vlastně do hry. Třeba i životní styl. Někteří lidé třeba pracovali na 125% ještě předtím, než si vyslechli tu diagnózu nějaké chronické nemoci a pak tu diagnózu tedy mají a je potřeba si nějak uspůsobit ten životní styl. A je skutečně potřeba, abyste se o sebe sami starali a abyste vlastně nastavili i nějaké třeba hranice pro svoje okolí, takže vlastně ta změna životního stylu se týká i okolí. Například někdo už třeba nezvládá vařit pro celou rodinu, takže to je něco, co já třeba můžu pro ty pacienty udělat, že jim to skutečně doporučím, protože potom to doporučení lékaře to okolí s nás přijme. Takže tohle jsou vlastně faktory, které vstupují do hry a to je ten rámec vlastně, který já jsem vytvořila. Tady je jeden výzkum, který provedl doktor Osman, Mohamed Osman, a toto je výzkum, který vlastně nám dává určitou naději do budoucna. On objevil marker, který se objevuje u pacientů se sklerodermií, vlastně koreluje s únavou, ale vlastně objevuje se i u pacientů, kteří mají chronickou únavu, syndrom, vlastně chronický únavový syndrom, dlouhodobý covid a tak dále. A je to určitý marker, který by se mohl časem měnit. Tohle je vlastně teprve objev, první fáze, ale je to významný poznatek. Také po pacientech často chceme, aby vlastně ohodnotili úroveň bolesti, kterou pocitují na škále zase 0 až 10 nebo 0 až 100. A je to vlastně něco, díky čemu můžeme objevit vztah mezi únavou a nějakým jiným faktorem. Takže tohle jsou vlastně věci, které zase je toto vizuální analogické schéma, to je něco, čím se zabýváme vlastně ve výzkumu i v praxi. Těch škál, na kterých lze měřit, je několik. Neexistuje jen jedna vlastně univerzální. A my samozřejmě nechceme po každém pacientovi vždycky vyhodnocení, používáme to spíš ve výzkumu. Každopádně my tady používáme takovou škálu, které říkáme FACIT, a to je vlastně funkční vyhodnocení chronické únavy při léčbě určité nemoci. A někteří pacienti skutečně jsou velmi třeba frustrovaní tím, že nemůžou dělat to, co dělávali dřív, takže prostě toto jsou projevy, které hodnotíme na této škále. Ne u každého zase hodnotíme všechny ty položky a používáme je také ve výzkumu. Tady máme výzkum z roku 2018, kde vidíme, že používáme vlastně škálu 0 až 3 a vlastně na té škále hodnotíme problémy, které se vyskytují u pacientů. A co se týče únavy, téměř nikdo neuvádí nulovou úroveň. Většina pacientů vlastně uvádí vysoké úrovně únavy, to vidíte, tam ukazuje ta modrá šipka. Vidíte, že ty hodnoty vlastně z hlediska únavy jsou opravdu vysoké a je tam korelace s tím vlastně, jak funkční se pacienti cítí po fyzické stránce a psychické stránce. Vidíte, že skutečně ta únava ovlivňuje mnoho oblastí života pacientů se sklerodermií. Dalším způsobem, jak se vlastně na únavu dívat, je rozložení únavy. Vidíte tady vlastně barevnou škálu, ta nejtmavší barva je ta nejzávažnější. A vidíme tedy tady hodnoty jako vůbec, trochu, poměrně hodně, velmi. A naštěstí třeba většina lidí není příliš unavená na to, aby mohla vůbec jíst, ale je velmi málo pacientů, kteří uvádějí nízké úrovně únavy. Většina pacientů naopak
uvádí zase hodnoty vysoké. Paní doktorka Poole a ostatní se zaměřili na principy nefarmakologické léčby sklerodermie a lupusu a v podstatě jde o to, že je potřeba zhodnotit, co trápí člověka s diagnózou a jeho okolí. Je potřeba pochopit, že samozřejmě tento přístup se nevylučuje s medikací. V tomto přístupu vlastně se aplikují různá doporučení a ta doporučení skutečně opravdu dávají smysl, ne vždycky najdete v literatuře, ale prostě jde o to, že ta doporučení slouží k tomu, abychom omezili prudké projevy symptomů. Je potřeba začlenit do životního stylu spánkovou hygienu, pohyb a podobně, takže i toho se týkají ty naše doporučení. A tady vidíte určitá data, která ještě nebyla publikována, týkají se vitamínu D a únavy. Ta studie proběhla během pandemie covidu, je potřeba to ještě sledovat dál. Každopádně měli jsme vlastně zaslepenou studii, která zjišťovala, jestli vysoké dávky vitamínu D, 50 000 jednotek jednou týdně, anebo pravidelné dávkování vitamínu D, to znamená 1000 až 2000 jednotek denně, co to vlastně dělá z hlediska únavy. Takže my jsme měli prostě pacienty, kteří neužívali vitamin D a kteří užívali různé dávky. A my víme, že vitamin D je vlastně prospěšný pro kůži nebo pro kosti, ale nemusí nutně třeba ovlivňovat únavu v sklerodermii. To bylo něco, co jsme potřebovali zjistit. Takže jsme měli randomizovaný vzorek. Některým pacientům jsme dávali vysoké dávky vitaminu D, některým nižší nebo normální. A pak jsme hodnotili ty úrovně únavy. A asi za 6 měsíců jsme během těch nebo asi po 6 měsících jsme hodnotili tu hladinu únavy znovu. A někdy jsme tedy hovořili s pacientem přes telefon, nebyla to ani fyzická kontrola. A takže my jsme i vlastně ty hodnoty zjišťovali po telefonu, což tedy není ideální metodologie, ale vlastně v té době, kdy ta studie probíhala, to bylo jediné možné. A zjistili jsme, že ta celková únava se vlastně podle té dávky příliš nemění. My jsme vlastně měli určitý omezený vzorek. Zjistili jsme, že na té škále se hodnocení pohybovalo zhruba ohledně hodnoty nebo kolem hodnoty 6,4. A ta skupina, která užívala tu normální dávku, tam se skutečně ty hodnoty příliš nezměnily. A druhá skupina, která brala vysoké dávky vitamínu D, a ti pacienti netušili, proč jim ten vitamin D předepisuji, ale dobře. Protože kdybych jim to řekla, že jim to pomůže, tak tam by mohlo zafungovat placebo a mohlo by potom to hodnocení být jiné. Ale vidíme, že u těch vysokých dávek se ta úroveň únavy vlastně snížila, což už byl klinicky relevantní počet nebo relevantní hodnota. Takže u některých lidí se ta únava skutečně zlepšila při užívání vitamínu D. Ten rozdíl je už tedy statisticky významný. Já vám to teď nedoporučuju s nějakou velkou jistotou, ale vypadá to, klinicky se zdá, že možná 15 až 25% lidí skutečně těch vysoké dávky vitaminu D užívali a že jim to pomohlo, ale neberte to teď jako doporučení, skutečně jenom hodnotím to, co se dělo během toho, co jsme zjistili v tom výzkumu. Takže možná u každého 4. člověka, řekněme, se ta únava může vlastně zlepšit. Ten článek ještě nebyl recenzován, takže to není definitivní, ale vypadá to jako něco, co by mohlo fungovat a přitom to nepůsobí žádné velké obtíže nebo není to nebezpečné. Tak teď už mi nezbývá moc času, takže jenom pár tipů, jak vlastně ulevit si od únavy, jak tu únavu zlepšit, takže tady bylo jenom pár tipů a teď se omlouvám, protože už není čas. Děkuji vám za pozornost. Thank you, Janet. Janet, moc děkuji a chtěla bych nyní také představit Mu Rong,
a její téma, jak na pacienty působí únava, jak můžeme měřit dopad únavy. Mu Rong je spolupředsedkyně výboru pro vzdělávání v Aplaru, je profesorkou a ředitelkou oddělení revmatologie a imunologie v Pekingu na 3. univerzitní fakultní nemocnici. Mezi její výzkumné zájmy patří pochopení patogeneze fibrózy a autoimunitních zánětlivých onemocnění, a to jak z pohledu základních laboratorních postupů zkoumání protizánětlivých molekul a buněk, tak s využitím přístupu translační medicíny pro terapeutickou využitelnost. Vítejte, Mu Rong. Moc vám děkuji za pozvání. Jsem pravděpodobně první čínská revmatoložka, která vystoupí v rámci pacientského fóra. Jsem na to velice hrdá. Organizátoři mě požádali, abych představila téma, jak můžeme měřit únavu trošku laickým jazykem, a řekla jsem, že ano, protože moje angličtina mi skutečně umožňuje říkat jen velice jednoduché věci. Takže se nebojte, že bych mluvila příliš sofistikovaně. Budu hovořit velice jednoduše. This is my disclosures. So fatigue. Takže únava, jak již bylo zmíněno, je velice častým nespecifickým symptomem, který někdy zažívá skoro každý, zejména v době pandémie. Všichni někdy pociťovali únavu, takže z pohledu revmatologa jsme měli velkou příležitost dobře porozumět tomu, jak se sami pacienti cítí. Pro nás to tady bylo velice užitečné. A symptomy, které charakterizují únavu, je pocit vyčerpání nebo nedostatku energie, a také zde došlo k výzkumu, který se týkal nedostatku energie. A dále je důležité zmínit, že únava může snížit funkční kapacitu, a to je také velice zásadní, protože to velice souvisí s naším každodenním životem a kvalitou našeho života. Bohužel zatím neexistuje žádný zlatý standard nebo definice zavedená, která by definovala únavu. Většinou je to pocit nedostatku energie, pocit vyčerpání, velmi intenzivní pocit únavy. Dále je důležité najít vztah a propojení mezi vyhýbáním se některým aktivitám a mezi únavou. U zdravých lidí, pokud například se cítíte unavení, když se dobře vyspíte a když se odpočinete, tak se brzy zotavíte. Ale u osob s chronickými onemocněními, i když si dobře odpočinete, tak pocit únavy přetrvává. Takže v tomto případě potom i delší období odpočinku nemusí úplně pomoci s únavou. Chtěla bych tedy zde použít slovo patologická únava, takže pokud dostatečně odpočíváte, i tak máte stále pocit vyčerpání, pocit únavy, a v tom případě budete asi potřebovat právě s únavou. Únava je velice častá u pacientů se sklerodermií. V literatuře zjišťujeme, že většinou postihuje 61 až 90% pacientů. Jsou tu velké rozdíly v tom, jaký počet pacientů přímo postihují. Je to proto, že jednotliví výzkumníci používají odlišné typy škál a stupnic k měření únavy. Poté
Je třeba říci, že únava je spojená s různými dalšími neduhy, jako například bolesti ve svalích nebo častý výskyt prochladnutí a s dalšími možnými symptomy a proto je obtížné je také jednoznačně měřit. Nicméně výzkum nám v některých případech ukazuje, že závažná únava je spojená se závažností choroby. Takže když se podíváte na údaje z práce, která byla zveřejněna v minulém roce, tak vidíte, když je aktivita onemocnění vyšší, tak také skóre na té stupnici únavy je vyšší. Takže pravděpodobně je to také propojeno se závažností onemocnění. Jedním z možných faktorů je zde zánět. Víte, že zánětlivá onemocnění jako právě sklerodermie, tato nemoc může způsobovat velké množství proinflamatorních látek, jako například IL-6, a ty se poté mohou různě projevovat jako únava. Vedle faktorů spojených s onemocněním také jsou zde další faktory. Únava může mít odlišnou patogenezi. Například my jsme u našich pacientů zjistili, že nesprávná výživa může zhoršovat tento symptom. Myslím, že je pro nás velice důležité, abychom spolupracovali s odborníky na výživu, abychom vyřešili problém únavy u našich pacientů. A téměř každý výzkum nám ukázal, že únava je spojená s kvalitou života a také fyzickým fungováním a funkcemi. A my jsme zjistili v nedávné práci, že únava je také propojená se společenským sociálním začleněním pacientům a není to tedy pouze fyzické funkce, které jsou tím zasaženy, ale také sociální fungování a tomu je třeba věnovat větší pozornost. Únava a její dopady zahrnují větší množství faktorů a aspektů, jako například pracovní neschopnosti a vyšší náklady na život. Na tomto obrázku vidíte, že tolik věcí je spojeno s únavou, takže je opravdu velice důležité se tímto tématem zabývat. Abychom mohli vyřešit problém únavy, bylo by dobré moci únavu dobře měřit. My můžeme najít různé ukazatele a různé stupnice, od 1 do 10, například jak velká je únava. Například můžeme použít vizuální analogovou škálu pro únavu a zde můžeme hovořit například o sledovaném období, obecně je to 1 týden. Obvykle se vás právě lékař ptá na to během minulého týdne, jak jste se cítili. Dalším typem této stupnice je číselná hodnotící škála s různými otázkami a nebudu se zde věnovat velkým podrobnostem, jenom abyste viděli, čemu se věnujeme jak na klinikách, tak v rámci našeho výzkumu. A také lze použít krátký dotazník týkající se únavy. Zde je sledovaným obdobím uplynulých 24 hodin. A my zde používáme v rámci dotazníku FACIT 13položkový dotazník a dále můžeme použít funkční hodnocení a také stupnici Chalderovu, stupnici pro hodnocení únavy a pro
multidimenzionální měření únavy. Používáme například dotazníky s 20 položkami. Jak vidíte, máme zde různá měření a různé dotazníky. Piperovu stupnici a vidíte, že se únavou zabýváme u různých onemocněních. U sklerodermie se používají především tyto dotazníky a většinou mají dobrou spolehlivost. Některé z nich jsou někdy příliš jednoduché, jiné naopak příliš komplikované. Myslím si, že různé stupnice se mohou používat v rámci různých výzkumů v závislosti na tom, co přesně chcete. Dobré na tom je, že tyto stupnice se používaly během klinických studií v posledním desetiletí a například ve studii Fascinate zde se zabývali snášením tocilizumabu u pacientů se systémovou sklerózou a tady uvidíte, že používali právě tu stupnici FACET-IF a bohužel se ukázalo, že injekce tocilizumabu neměla žádný dopad po 24 týdnech a také po 48 týdnech od podání na únavu. Nicméně jsou některé léky, které, jak se zdá, zlepšují symptom únavy a využívají například nefarmakologickou léčbu, jako například cvičení a podobně. A je zde stále ještě velká potřeba, abychom pochopili, které typy léků skutečně mohou pomoci se sklerodermií. A zde bych ráda skončila a jenom vám řekla, že velice důležitým problémem ve sklerodermii je právě únava a existuje zde stále velké množství nezodpovězených otázek. Je důležité prozkoumat potenciální ukazatele únavy, které sledovat u sklerodermie a možná bychom měli požádat o názory právě naše pacienty a jejich příbuzné, aby nám řekli, jakou pomoc potřebujete, co vám vyhovuje. Je tedy ještě mnoho práce, kterou musíme provést a potřebujeme více studií, abychom dobře pochopili tématu únavy. Moc vám děkuji za vaši pozornost a chci také poděkovat čínské organizaci pro sklerodermii, kteří nám velmi pomáhají, abychom porozuměli této nemoci. Děkuji vám. A naší další řečnicí je Annelies Ronel, což je dánská pacientka, která žije se systémovou sklerózou od roku 2007. Dobrovolně se podílí na zlepšování povědomí o systémové skleróze na národní i mezinárodní úrovni, účastní se odborných pacientských panelů, osvětových kampaní a dalších. Profesně pracuje jako knihovnice s digitálními službami v místní veřejné knihovně, kde také učí studenty střední školy, jak vyhledávat informace. Moc vám děkuji. A já skutečně jim pomáhám vyhledávat informace a někdy je to velká výzva, protože si vždycky myslí, že veškeré informace najdou na internetu a tak to tak úplně není. Ale o tom bych dnes asi neměla tak úplně dnes hovořit. Chci vám poděkovat za vaše 2 úžasné příspěvky, které byly proneseny přede mnou. A já vám nyní řeknu, jaký je to pocit, když žijete s únavou a jste
pacientem se sklerodermií. Já bych neřekla, že jsem pacientka. No, nejsem jenom pacientka, jsem mnohem více, jsem člověk žijící se sklerodermií, někdo, kdo se snaží najít svou cestou životem a spolupracovat s touto ďáblicí, která se jmenuje sklerodermii. A já v této chvíli skutečně jsem velice zaneprázdněná tím, jak se snažím žít svůj život a zároveň se vyrovnat s touhle ďáblicí. Problém únavy, který je skutečně symptom, který nás někdy může velice ochromovat. A život s chronickou únavou může být náročný jak fyzicky, tak emocionálně a může ovlivnit naše každodenní úkony. Dokonce někdy i osprchovat se může být velmi obtížné, když trpíte touto únavou, která po vás jde. Takže já vám teď zmíním některé moje tipy v rámci své řeči a pokud právě smích je něco, co vám pomáhá zvládat nebo vám může pomoci s tím zvládat únavu, tak myslím, že mnozí z vás můžete používat tyto memy, které najdete na internetu, na sociálních sítích. Mě to vždycky hodně pobaví. Jsem tak moc unavená, že i moje únava už je unavená. A s tím se, myslím, všichni můžeme dobře stotožnit. Já mám pocit, že život se sklerodermií a s únavou je jako když máte spoluřidiče, jako by ten spoluřidič seděl přímo vedle vás a říkal vám, jakým směrem máte jet. A někdy to může být velice nepříjemné mít vedle sebe tuhle další osobu, která vám říká, ale dneska tohle nedělej, protože to bude špatné. Samozřejmě někdy máte dobrý den, někdy zase dobrý, někdy třeba po celý den nebo po celý týden si užíváte nádherné jízdy přírodou a někdy vůbec ne. A já sama jsem neprosila o takového spoluřidiče, sama jsem naprosto schopná řídit svůj život, ale někdy vám například tento spoluřidič může říci, tohle už je moc. Takže je to vše o hledání rovnováhy, jak jsem řekla. Někdy máte dobrý den a někdy špatný. A když máte dobrý, je to jako procházet se parkem nebo projíždět se krajinou a všechno je v pořádku. Jedna věc je, že nemůžete porazit tohoto spoluřidiče. Je potřeba naslouchat svému tělu, naslouchat své únavě, protože nemůžete přemoci. A pokud se o to pokusíte, může se vše ještě zhoršit a potom se budete stresovat a třeba i budete cítit výčitky svědomí, že nemůžete jít tady na tu party nebo v týdnu nemůžete jít na setkání večer s přáteli, protože byste druhý den nevstali. Takže jedna z věcí, kterou jsem se naučila, když jsem se snažila vypořádat s touto nemocí, je být laskavý. Já vím, že je to obtížné, ale je potřeba naslouchat svému životu, najít tu rovnováhu, naslouchat té spolujezdkyni, která je naprosto nechtěná, neustále vám něco našeptává. Je v pořádku říct ne. A myslím, že a mnoho z nás se může stotožnit s tím malým slovíčkem krátkým ne. Někdy je velmi obtížné ho používat. Všichni chceme být schopni všechno zvládat, ale je potřeba udělat vše, co dokážeme, abychom uklidnili tuto spolujezdkyni. Je potřeba si vybírat bitvy, ve kterých má smysl bojovat. Samozřejmě nikdy bych neřekla ne, například návštěvě koncerta nebo účasti na kongresu. Tam chci rozhodně být. Ale potom je potřeba
použít některé tipy na to, abych se zase zotavila. A proto je tak důležité vybrat si ty správné bitvy. Já sama velice ráda chodím na koncerty. Vím, že v následujících dnech budu mít problémy s tím vyrovnat se dobře s únavou, ale je důležité užívat si také života. Takže moje tipy na to, jak zvládat únavu, jak už jsme vlastně i slyšeli, a jsem velmi ráda, že máme stejné pochopení v rámci tohoto problému, že to vidíme stejně, je důležité hýbat se. Rozhýbat svoje tělo. Včera jsme se zabývali také cvičením a vůbec plicní arteriální hypertenzí a kupte si třeba psa, protože když si koupíte psa, budete muset chodit na procházky a i krátká procházka vám pomůže. Můžete jezdit na kole, můžete hrát nejrůznější hry na konzolích, můžete tancovat na Facebooku, na YouTubeu, provádět jógu, stretching, protahování. A také je důležité pít hodně vody. Já sama vím, že je to obtížné, já na to vždycky zapomínám, ale pití vody a zajištění toho, že jste jí dostatečně zaplněná, vám také přináší větší množství energie. A také naslouchejte svým lékařům, abyste dostávali ty správné léky a správnou léčbu. A ve chvíli, kdy jste léčeni, tak můžete také dostávat více energie. A živá strava je důležitou součástí. Dalším bodem by u mě bylo dělat si pravidelné přestávky, což někdy může být velmi obtížné. Někdy se naprosto ponořím hluboko do nějakého projektu a je pro mě těžké přerušit práci. Nastavte si třeba budík, abyste věděli, že musíte si udělat přestávku. Plánujte dopředu, udělejte si seznamy úkolů, třeba když cestujete, budou pro vás užitečné a sestavte si ho hodně dopředu, pak na to nebudete muset tolik myslet a vůbec dostatečně spěte, o tom jsme už hovořili. Meditace, praktikování mindfulness nebo té všímavé meditace, tak to vám také může pomoci v těch špatných dnech, abyste se vyrovnali s únavou. Nemůžeme ji porazit a někdy je skutečně až příliš ochromující, ale to je úplně v pořádku. Je to naprosto v pořádku, aby to tak bylo. A ve chvíli, kdy mám tyhle dny, zavolám, že mi není dobře a já o nich mluvím jako o svých Netflixových dnech, protože člověk nemá energii na nic jiného, než na to lehnout si na pohovku s kafem nebo čajem, trošku ovoce, cokoliv máte rádi a jenom sledovat v řadě vaše nejoblíbenější televizní seriály. Vidím, že někteří z vás tady pokyvují hlavou a já opravdu s vámi naprosto souhlasím. Je to naprosto v pořádku. A vůbec nejdůležitější je, že je v pořádku říci ne. A na tom všichni musíme pracovat, ať se děje cokoliv. Víte, je to o tom najít tu správnou rovnováhu v této oblasti. A to je vše. Moc děkuji za vaši pozornost. Thank you very much. Velice děkuji. A nyní máme prostor na otázky. Máme nějakou otázku? Yes, over there. Thank you very much. Velice děkuji. Bylo to velice informativní. A je skvělé, že jste zakončili tento blok právě Anneliese, která sama toto prožívá. Můžeme se ještě vrátit k lékařům a zeptat si jich, zda je důležité
vědět, jak správně měřit, tedy únavu. Máme nejrůznější dotazníky, jsou zde různé průzkumy, hodně pracujeme na té klasifikaci únavy, ale nakonec analýza nám řekla, co vlastně dělat s naším každodenním životě. Mohla bych se tedy zeptat kolegů akademiků, co jste z hlediska farmakologie zjistili. My možná víme, co máme dělat, abychom zvládali náš život. To asi není až tak velký problém, ale je něco z farmakologického hlediska, co nám může pomoci. Tak my asi obě na toto částečně odpovíme. Několik věcí bych zmínila. Asi prášky na spaní většinou nepomáhají. My, když je předepíšeme, tak většinou to není zotavující spánek. Sice usnou, ale necítí se potom zotavení. A jediné, co skutečně vždy doporučujeme, je zdravý životní styl, vedení pozitivního diáře a také různé meditativní, relaxační a dýchací techniky. Byla jsem nedávno na jednom workshopu, kde nám říkali, že je dobré zapisovat si svůj den do deníčků, potom tomu věnujete jenom třeba 20 minut, a pak už je to mimo, pustíte to úplně ze své mysli. Také, pokud se vám podaří kontrolovat bolesti spojené například s artritidou, tak se vám také může podařit vyrovnat se s únavou. Pokud je onemocnění velmi aktivní, některé léky mohou pomoci řešit to vysoké kožní skóre. Někteří pacienti po transplantaci zjistili, že u nich dochází k naprostému vymizení té únavy a také se zlepšovaly další příznaky, ale bohužel není možné říci, že je potřeba brát konkrétní vitamíny. A teď předám slovo kolegyni. Děkuji za tuto skvělou otázku, ale bohužel zatím neznám jasnou odpověď, jak se vyrovnat s únavou. Myslím, že můžeme dělat mnoho různých věcí, ale pokud jde o léky, já bych řekla, že můžete vyzkoušet různé inhibitory. To většinou používáme, ale jde o to jenom, abychom zastavili další zánětlivá onemocnění, jako například v oblasti artritidy, ale ne vždy právě u sklerodermie. Je pro nás tedy obtížné skutečně prokázat, které léky by zde pomohly. Některé léky je dobré naopak nepoužívat nebo se jim vyhýbat. For example, steroids. Je například u steroidů, pokud přestanete dlouhodobě používat steroidy, může se zlepšit vaše únava. Také v případu snížené funkce štítné žlázy, kde máte nedostatečnou produkci hormonů, tak léky na toto mohou zlepšovat únavu. Pokud jde o léky, myslím, že zatím opravdu nevíme dostatek informací o tom. Víme, že cvičení, někdy také akupunktura vám může pomoci. A myslím, že to nejdůležitější zde je, jak právě řekla Anneliese, je v pořádku jenom odpočívat, relaxovat a přijmout to. Jenom se odpočinout a to je všechno. Myslím, že nejdůležitější věcí pro nás je žít v naději. Cítit naději, to určitě pomůže. Děkuji. Jakožto pacientka možná ještě můžu trošku dodat, že je v pořádku říct, no.
To už je pro dnešek všechno. Protože nevím, jak to přesně vyjádřit, ale myslím si, že to je právě to, co vás tolik vyčerpává a je to také to, že jste frustrovaní, protože tolik věcí nemůžete dělat, i když tolik chcete. A pak se můžete dostat do tohoto začarovaného kruhu. Je tedy potřeba pracovat se svojí myslí. Nechci zde tvrdit, nevím, jak se anglicky toto říká, a prostě někdy je potřeba, abych uznala, že tady ta únava je. Například zítra rozhodně bude můj Netflixový den, protože se domů dostanu až někdy v 10 hodin večer a třeba ještě bude mít můj let zpoždění a většina z těch, kdo mě znají, by to mohli podepsat. Vědí, že takhle se to prostě děje. Vždy k tomu dojde, takže se omlouvám těm, kteří se mnou poletí stejným letem KLM do Amsterdamu, jestli dojde k opoždění letu, protože to pravděpodobně kvůli mně. Ale vyrovnat se s únavou, tak já sama vím, že jsem se o tom bavila na poslední prohlídce u lékaře. Říkala jsem mu, mám tuhle únavu a mozkovou mlhu, nevím, co to je a jak to řešit, jak se s tím vypořádat. A možná to bylo proto, že jsem tehdy byla ve velice stresující situaci. Sama si nejsem jistá. Je to jako změna období. Máte dobré dny a máte špatné dny. A viděli jsme tedy dokumenty a výzkumy, které uvádějí, že únava je symptomem číslo 1, který nás sužuje v našem každodenním životě. Ale na to se právě lékaři vůbec nesoustředíte. Zajímá, jak jsou na tom vaše plíce, vaše ledviny, někdy tedy také vaše stravování. Ale jak zmínila Janet, mějte nějaké 3 body definovány, které chcete probrat s lékařem, když půjdete na další prohlídku. A třeba to bude právě únava. A musíme společně pracovat na tom, abychom našli něco, co zlepší tu kvalitu našeho života. Přece právě o to nám jde. Když jsme neustále unavení až tedy do morku kostí, že pomalu nevíme, co děláme, může to být velmi frustrující a pak je obtížné se s tím vyrovnat. A také, když jsem o tom mluvila s kamarády, někdy nám může přesně tak se zapojit do komunity. Také si myslím, že úzkost úzkost je také spojená s únavou, že také přispívá k únavě. Ano, to je pravda. Přesně. Dostáváte se na tu silnici vedoucí k únavě ve chvíli, kdy vás ochromí ta úzkost. Tak máme prostor ještě na jednu další otázku. Chtěl by se prosím někdo zeptat? Ano, já mám jednu otázku k Janet Pope. Vy jste hovořila o tom markeru galaktin. Pokud je tento marker také marker pro únavu, nebo se galaktin tedy a může se používat také u plicní fibrózy? Ano, to je skvělý dotaz. Je to skvělý dotaz, protože se týká výzkumu mého kolegy z NDPE a myslím si, že podle mého názoru je galaktin skutečně přítomný při únavě u sklerodermie, ale také dalších onemocnění, tedy očekávala bych, že bude tento ukazatel velice zvýšený u osob s pulmonární plicní fibrózou, u osob, které mají velmi vysoké kožní skóre nebo trpí fibromyalgií, ale musíme ještě provést další studie, abychom mohli
potvrdit, že k tomu dochází. Zatím my hovoříme o věcech, které jsou někdy neviditelné, i když někdy je to viditelné, ale někdy vám třeba přátelé říkají, vypadáš úžasně, a vy se přitom cítíte velmi špatně. A neustále přicházejí nové inovace. Únava je přítomná v mnoha autoimunitních onemocněních. Tak by bylo skvělé ji studovat jakýmkoliv způsobem a mohlo by to velice pomoci všem lidem. Moc děkuji za tento dotaz. Děkuji vám, to byla velice zajímavá otázka a velice zajímavý blok. Tak ještě jeden dotaz, jak vidím. Dobře. Mikrofon už je na cestě. Hola. Dobrý den. Hovořilo se o studiích ohledně vitamínu D, ale došlo k prozkoumání také té možnosti podávání vitamínu D. Hodně se zde hovořilo o jedné studii, který se týkal vitamínu D, která ještě nebyla publikována a tehdy se věřilo, že vitamin D. Ano, jde o vitamin D, zde se hovořilo o vitamínu D a zvažovala se možnost multivitamínu pro nás. Například já osobně beru multivitamin každý den, abych trošku více ovládala, kontrolovala svoji únavu a tedy připravuje se nějaká studie, která by byla zaměřená právě na použití multivitamínů. Proč se hovoří pouze o vitamínu D? Tak ještě jednou zopakuji tady otázku. My jsme se bavili o studiích věnovaných vitamínu D, ale chtěli bychom vědět také o možnosti dalších vitaminových doplňků, multivitamínů. Měli bychom je používat? Je to dobré? Tak na to asi odpovíme pravděpodobně všichni, myslím. Takže pokud člověk trpící systémovou sklerózou hodně zhubnul, především kvůli problémům s trávením a kvůli všem zánětům, které v trávicí trubici zafungovaly, tak tady mohou multivitamíny pomoci, ale většina lidí, která se stravuje běžnou stravou ve vaší zemi, pravděpodobně potom třeba nebudete potřebovat velké množství těch doplňků, ale u osob, které ztrácí některé mikroživiny a kteří ztrácí velké množství svalové hmoty, tak tam pomohou, ale u většiny lidí se sklerodermií k tomu na začátku nedochází. Já děkuji za ten dotaz. A já obvykle normálně neměřím každý den na klinice vitamíny, nevím jak vy. My také neměříme většinou nedostatek minerálu. Pokud tedy někdo netrpí přímo křečemi, tam řešíme hladiny hořčíku, vápníku, ale pokud dochází k renálnímu selhání nebo vám dostatečně nefungují vaše ledviny, tak pak řešíme, zda u vás jsou dostatečné úrovně vápníku a fosforečnanů celkově, ale můžeme se potom také zaměřit na hladinu zinku a dalších minerálů. Já musím říct, že u pacientů, kterým mají postiženy více orgánů, pak tedy ano, měříme jejich hladinu orgánů a ti, kteří mají nedostatek těchto vitaminů, tam možná multivitamíny mohou pomoci, ale já
věřím, že pokud vy sama věříte, že vám to může pomoci, tak to je užitečné. To znamená, pokud něco chcete používat ve schválené dávce, tak tedy to berte. Pokud vám to nepomůže, tak to přestaňte používat. Některé věci jsou zdarma, jako například ty meditace, ty mindfulness meditace a relaxace. Já třeba bych spíš sázela na to, než na různé ty doplňky s mikroživinami. Dobře, tak to by byl tedy konec našeho bloku. Díky, že jste přišli a pojďme zatleskat všem našim řečníkům, jak skvěle zvládli toto komplexní téma. Nyní probíhá brunch tady ve foyer před touto místností. Moc vám všem děkuji.